můj bože, kde to jako jsem? Počkat, já si myslím, že jsem vajíčko? Jak se máš, ty moje jedno malinký vajíčko, ale... Počkat, co je tohle za vajíčko? Tohle jsem tady neviděla. Jak jako tady neviděla vajíčko? To myslí mě, nebo myslí tohleto žlutý vejce? To je moje máma, nebo to není moje máma? Halo, mami, na koho z nás mluvíš? Halo? Který pták by nechal cizí vajíčko v cizím hnízdě? No, to nechápu, to musím nějak vyřešit. Počkat, cože, to jako není moje máma, nebo co se to děje? Jak jako cizí vajíčko? Bez tak tohle je moje máma a tohle žlutý vajíčko je cizí. Teda aspoň doufám. To bude určitě moje máma. Sice nevím, jak budu vypadat, ale bez tak jsem jí podobnej. Je, ty už se začínáš líhnout. Ono už se vylíhlo. Kdo to jako je? Doufám, že já jsem to pravý vajíčko, co snesla, ale počkat, oni si jsou hodně podobní. Halo? Je, ty jsi tak krásný synáček, takovou jsem si vždycky přála. Ahoj, kde to jsem? Právě jsi vylíhl z vajíčka a máš tady vedle sebe nějaký druhý vajíčko, to nevím, co s ním udělám. A co můžu jít? Můžu si dát to vajíčko? No to nevím, možná bych ho nechala vylíhnout, já ti seděl nějaký červíky. Co, on mě chtějí sníst? Ne, ať mě nej. Ať mě nej, oni jako by asi neslyší, když jsem v té skořápce, ale nejeste mě! Dík, můžu si dát, dej. Tady máš, no ale prostě není co s tím vajíčkem, ale sníst by ho, to mně připadá škoda. Že se na něj podívám, jako, tak nemusíme ho jíst a můžu mít aspoň, jako, s kým si můžu hrát. No, tak uvidíme, co se z něj vylíhne. Já můžu zahřívat, počkej, ať ty můžeš chodit pro jídlo, tak. No, ještě uvidíme. Počkej, takže já jsem to vajíčko, co tady nemá být, to mě zajímá, kde je jako moje máma a jak jsem se sem dostal. Proč jej vůbec sem a proč na mě sedí tady ta hnusná slepice, nebo co to je? A ze mě sleze pryč. No, nechce, abych na něm seděl. Mami. Já už letím pro nějaký nový papání, ty máš oči hrozný hladí, za chvíl jsem zpátky. Máma letěla pryč, ona mě tady s ním nechala o samotě. Já tady s ním nechci být o samotě, to bude hrozný. Jdeme se mazlit vajíčko. Proč se ke mně pořád tulí, já se nechci tady tulit s nějakým žlutým kachnou, nebo co to je za ptáka? Mě zajímá, co bude za ptáka, já se vylíhnu. Fuj, on se mi dotkl zobákem. Vypadá to, že asi usnu, konečně od něj mám na chvilku pokoj. O, teď se mi někdo přišel. Čau, já jsem tvůj tačka, brouku. Halo? Já jsem tvůj tačka, dost ztracený. Ahoj, ty jsi nějaký obří, to budu tak jednoho dne. Jo, to taky, budeš, ty ses narodil, tak se musel jít pro mlíko. Tak tati, tak to tady chráně, dozmi nějaké jídlo, prosím. Au! Co ne, je? Ti zeberu, pojď sem a jdeme spolu. Co je? To podle mě není jeho táta, než vypadá úplně jinak. Mně přijde, že se ho snaží unést, měl bych to nějak zastavit. Tati, proč mě držíš? Proč mě držíš takhle moc? Ne, já jsem tvůj tačka, fakt, ale neboj. Mami. Ne, maminku nevolej, ne. Já jsem tvůj tatínek, já ti koupím žížalky luxusní. Tak počkáme, až dojde mamka, ne? A potom kam někam můžeme jít, jenom ne, vydrž. Mamka by nebyla ráda, fakt ne, hele, synku, jdeme spolu. Kéž bych mohl něco udělat, podle mě ten pták není jeho táta, unáší ho. To vajíčko tady dole, co to je? To je můj bratr. Já bych ho nějak zastavil, ale nevím jak, protože já se nemůžu hýbat, to není možný. Tak pro tvého bratra se přijdu potom, jdeme. Nebo sestra, já nevím, doufám, že bratra. Mami! Co se to tady děje, běž pryč, ty obří ptáku. Čo, mamko, já jsem tady teďka pro našeho syna. To je náš tačka prý. Není to náš tačka, běž pryč, nebo tě poklavu. Jo, ty mě něco uděláš, jo, to bych chtěl vidět. Co se tady jako děje? O můj bože, já se bojím, že ten pták té mámě ublíží, protože ten pták je tak milionkrát větší. Já jsem se to celou dobu myslel, že ten pták není náš táta, nebo jako by můj určitě no. Ne. Co se děje? Co se děje? Vy paní s tými pusy, já musím něco udělat. Co se děje? Pojď sem. Nebíj. Chudák máma, ne, on jí zranil, co budu dělat, když by mohl nějak zakročit? Pomoc, pomoc. Zakryť jenom to ohně. No, to bolí. Nechci nás. Ale pojď sem, neutíkej mi, pojď sem. Co se tady jako děje, musím něco udělat, potřebuji se co nejrychleji vylínout, ať to zastavím. Ne. Pojď sem, mám tě. Ne, odstíme se, budeš ti tohle dět pryč. Ne. Máma tam leží na zemi a tady to je můj brácha, nebo můj nevlastní brácha, ne, ono chce taky jít do ohně. No tak potřebuji se vylínout. Mamko. Ať už se líhnu. Já si přijdu potom a s tvým synkem teďka odcházím. Ne, musím co nejrychleji zakročit.
otočit! Já už cítím, že se líhnu! Rychle, rychle! Tak rychle pryč! Ne, ne, ne! On odletěl pryč, to není možný, ale... Wow, jak to jako vypadám! Přijde mi ale, že vůbec nevypadám jako moje máma. Každopádně to je jedno, teď ji musím rychle zachránit! Mami, mami, seš v pohodě? Já to zvládnu, to seš. Já jako, promiň, že jsem ti řekl mami, já teda asi nejsem tvoje dítě, já jsem se teď vylíhl z toho vajíčka, jak ses o mě starala. Já vůbec nevím, kdo seš, ale zachraň mě a mýho syna. No já jsem ten pták, víš, jak tady bylo to vajíčko, tady byly dvě vajíčka, tak jedno z nich jsem já, bylo tady to žlutý, to byl můj brácha, nebo jakoby můj nevlastní brácha, pak jsem tam byl já, už si vzpomínáš? Já, ty seš to záhadný vajíčko, tak doufám, že mě nějak zachráníš. Jako já doufám, že bych tě nějak mohl zachránit, mami, já tě zkusím teda někam třeba odnést. Já mám kolem sebe nějaký magický efekty. Třeba bych moji mamu mohl nějak dokázat vyléčit, ale nevím jak, já ji prostě zkusím chytit a třeba jí to nějak pomůže. Mami, už se cítíš líp? Jo, mě nejde už nic nebolí, jak se udělal, už tě můžeš pustit. Co, jak jsem tě jako vyléčil? Mně přijde, že mám kolem sebe nějaký zajímavý efekty. Vypadá to trošku jako kdyby byl nějaký magický kouzelný pták nebo tak něco, no já nevím. Tak jestli už jsi v pohodě, tak já tě pustím na zem. Jo, už mě je fakt dobře, takovýho ptáka jako seš, ty jsem v životě neviděla, ten mě nevypadá jako pták, umíš lítat? Koukej, já mám křídla, mami, takže budu určitě pták, ne? Umíš lítat takhle? Co to teda neumím, jak se to jako dělá? No to musím machat křídlama, takhle najednou se vzneseš. Ty, to je docela hustý, to bych chtěla taky umět, naučíš mě to? No to není teďka čas, musíme najít tvýho bratra. Doufám, že ještě v pořádku, já bych tě klidně odnesla, ale já tě neunesu. To myslíš takovou tu žlutou kachnu, jak tam byla s tebou, jak jí unesl ten obří pták? Jo, jak se o tebe starala. Jo, to by mě zajímalo, kdy já ji chci zachránit, jako mě lítat vůbec nejde, protože asi nemám na to dost dobrý křídla. Já vůbec nevím, kde je. Musíme se podívat po lese, ani nemůžu být daleko. Jako jo, ty tady lítáš, mami, já lítat neumím. Tak já nevím, jak tě to naučit, každý pták už umí od narození. Jako já nevím, proč mi to nejde. Já mám strašně malý křídla, ale třeba bych mohl mít nějaký speciální schopnosti, díky kterým budu umět lítat. Když jsem dokázal vyléčit moji mámu jenom tím, že jsem se jí dotknul, tak třeba dovedu i něco dalšího. To takhle mýho brachu nikdy nenajdu, když neumím lítat, to je úplně na nic. Au. Určitě nějaký speciální schopnosti na to mít musím. No tak. Rychle musíme najít. Tak jo. Co to je, mami, koukej. Ještě po co mám takhle mrák, jak to funguje? Co to máš za schopnosti? Ty jsi nějaký hodně divný pták. Jako tohle jsem nikdy neviděla, já prostě lítám na nějakém mraku. To je mega hustý. No tak teďka asi konečně můžeme letět je najít. Jo, to můžeme, a nevíš jakým směrem, protože já vůbec nevím, kam ten obří pták, který unesl mýho nevlastního brachu, letěl a já ho chci hrozně zachránit. A chci se pomstit za to, jak ti ublížil. Já vůbec nevím, co to bylo za pták, asi musíme prohledat celý les, i třeba hory a sopku a tak různě. Jako to máš asi pravdu, já cestuju docela rychle, ale mami, já mám strašný hlad, nejde někde nějaký jídlo. No tak si můj vzít třeba tuhle kytičku. To se dá jíst, jsi jistá? Jo, ochutnej. Mňam, to je docela dobrá, já mám hroznej hlad, když si dám víc jídla, tak víc vyrostu potom, že jo? Jo, pak bys silný a přepraš toho zlýho ptáka. To potřebuji přeprat, ale žádný další jídlo tady nevidím a hlavně chci najít mýho bráchu. Já prostě bez toho magického mraku lítat nedokážu a za pomocí něj hodně hustě lítám. Myslíš, že jsou třeba tady, mami? No, tady bývají většinou lidé, ne ptáci. Jo, to je asi pravda. No, bych si dal strašně ještě nějaký další jídlo. No, není tady něco na papání. No, můžeme se podívat tady do té věsnice. Třeba ty bomby, ty jsou dýně, jíš dýně. To se dá jíst, mami. No, ty jíst nemůžu, ale třeba ty jo. Jako tak já půjdu ochutnat, nevím, jestli to dá. Fuj, ta dýně je strašně tvrdá. Já bych si dal asi nějakého červíka. Nejsou tady někde červíce. Tak to musíme prohledat, ale ono už začíná být zima, takže zalízej dovnitř do půdy. A jo, to dává smysl, abych si dal hrozně moc nějakého červa nebo nějaký normální jídlo. A třeba pak ji najdu, až budu silnější. Tady něco je, počkej, to seš ty, mámo, ty jsi tady letěla. No, ale třeba můžem zkusit olovit nějaký ryby, já jsem viděla jináčí pták, jak to dělají. Myslím si, že voda úplně není pro mě, moc se tady dobře necítím. Dívej se, já mám pro
tebe rybičku. Rybičku, kde, já bych se hrozně dál. Tady jsem ti dala nasrout. O můj bože, já se tam nemůžu dostat. Jo, tady je, mňam, tady bude vypadat perfektně. Mňam, to je skvělá, to je ta nejlepší doba v mém životě. No taky byla hlavně první, ale už začínám být celkem unavená. Jo, já jsem taky trošku unavená, jak jsem se teď nejedl, možná bych si dal ještě jednu rybu. A potom bych asi už šel spát, no my jsme ještě nespali, to už je noc. A pořád jsme nenašli mýho bráchu, já to nechápu. Já jsem ti teda ulovila tu ještě tu jednu rybku a pak ho zítra najdeme. Ty jsi mi ulovila rybu, kde seš, mami, abych si dál? Tady, pom, tady máš. To je výborná. Já jsem se tak najedl. Když budu takhle jíst, tak budu potom velký a budu ještě silnější. Budeme se tady někam vyspat, mami, budeme spát tady, nebudeme spát mezi ty baráky. No, aby se schovala k nějakému baráku, ať nejsme úplně na ráně. Já tam můžu vyletět za tebou, mami, na tom mraku, můžu vyletět na střechu. Já bych se schovala tady za ten komín, tady nás nikdo nenajde. Dobře, tak já už letím za tebou. Ještě, že mám tyhle ty mega husté schopnosti, že prostě dokážu lítat, to se mi hrozně líbí. Ty úplně záříš, ty jsi hrozně hustý pták, ale nevím, jak se to celé ke mně dohnízí. Jako jo, no, vypadám trošku jinak než ty, tak já bych šel spát asi tady a tady se vyspím, kama. Tady dobrou noc, musíš se dobře vyspat, zítra to budeš potřebovat. Jo, to máš pravdu, tak dobrou. Zítra najdeme mýho brachu a dovedeme ho zpátky do našeho hnízda, jo? Já už jsem se probral, jak dlouho jsem jako spal. Pořád je noc a mě už se spát nechce. Mami, ty pořád spíš? Mami, o můj bože, ona si pořád spí, tak já to tady půjdu trošku prohlídnout, tady jsem asi nikdy nebyl. Tady to vypadá hodně zajímavě, možná by tady mohl být nějaký další pamasek, co bych si dal. O můj bože, mňam, tady něco je. Ať jsem tady nenosej ptáku, já tě tak zaklovu. Ne, prosím. Jo. Ne, prosím, já si ještě zasloužím žít, prosím. Teď se tě rozdupu. Ne. O můj bože, to je můj bracha, to je ten pták, který ho unesl. Co mu tam dělá, proč ho tak týrá, to není možný, budu muset něco udělat. Kéž by tady byla moje mamka, zachránila by mě, já jsem ji vůbec neměl šanci vidět. Je mi líto, ptáčko, ale tohle je asi tvůj konec. Ani svého bráchu jsem nikdy v životě neviděl. Teď ti rozkoušu tu tvoji hlavu. Ne. Tak jo, tři. Musím něco udělat. Nech ho být. Hej. Hej, co děláš? Nech ho být. Pojď sem. Nech být mýho brachu. To jsem já. Brácho, to jsem já. To vajíčko, co bylo vedle tebe, to fialový. Co? Pomoz, radši mi pomoz. Tak já ti asi pomůžu. Hej, ty velký ptáku, hned ho nech být, jsi moc zlej, jo? Takže já se ho vezmu zpátky a ty nás necháš odejít. Nechám, tohle můj ptáček a to bys vezmu taky. Ne, mi zase drží v drápech. Já tě v tom nenechám, brácho, věř mi. Ne, prosím, pomoz mi. A já neumím lítat, ale umím bojovat. Nech ho být. Já se s ním snažím bojovat a vůbec mi to nejde. Au. A on mě řeže do hlavy. On je strašně silný. Nevíš, co by na něj mohlo fungovat, brácho? To nevím. Zkus ho seřvat, nebo zkus ho nějak zadrápnout taky. No to asi nepůjde. Počkej, ale dokážu lítat. Možná do něj můžu narazit tím mrakem. Já tě porazím. Hned pust mýho bráchu. Pozor. Já jsem strašně pomalý. Au. On ten mrak zničil. Jak to jako dělá? To nevím. On je mega silný prostě. A on mě drží pořád. Pozor pryč, nech ho být. Mně se to vůbec nelíbí. Schovám se sem, tady mě asi neuvidí. Jak chceš, tak to vybraš teďka rozkluvu. Nemůžu to tak nechat, co tam s ním dělá. Ne, ty mě chceš kloskovat, nebo co? Chudák. O můj bože, on ho chce zabít. Nemůžu dopustit, aby ho zabil. Fajn, já se tam vrátím. Hned ho nech být. Říkám ti, hned ho nech být. To je můj brácha. Nech ho být. Bum! Nenechám, ty mi nic nemůžeš. Já jsem do ní narazil tím mrakem, mu to jako nic neudělalo, to není možný. Říkám ti, ať ho hned necháš. Ty máš pořád na nervy, jo, ty děcko, pojď sem. Brácho, žiješ pořád? Jakž takž. A já to dělám pro mýho brachu. Au, já se nemůžu skoro hýbat. Au. Prosím, nech, já se nemůžu hýbat. Au. To má bolet. To hrozně
bolí! Prosím, přestaň! Nezabíjej mojeho bratra, já chci aspoň jedenkrát poznat. Já bych tě taky chtěl poznat, já se nenechám zabít, ale už se nemůžu ani hýbat, já pořád žiju! Nech mě být, to bolí! Nech ho být, já tě uklavu a mňam. Jo, ty určitě pojď sem. Já se nemůžu hýbat. Ne, zastav ho, nedoděláš, to nikdy ho nedokážeš zabít. Jo, fakt, tak já tě seberu. Pojď sem. Bratře, radši uteč pryč a kašli na to. Ne. Letíme. Vrať mi ho, bratře, já tě zachráním. Pomoc. Tak, já tě sežeru. Já tě zachráním. Já se nemůžu ani hýbat. Já jsem úplně bez energie. Jak do mě kloval, to mi to vysalo úplně všechno sílu. Já si budu muset jít na chvilku spát. Halo, kde seš, co se ti stalo, jak to, že nejsi vedle mě? Mami, já jsem zklamal, konečně se už můžu hýbat, víš, jak jsme spali na té střeše? To jsme spali, tak co děláš tady na zemi? No já jsem se v noci probral a najednou jsem tady viděl toho velkýho ptáka, jak unesl mýho bráchu a byl tady s bráchou. Ty s ním bojoval? Jo, bojoval jsem ho, ale bohužel jsem bráchu nedokázal zachránit. Já jsem dělal všechno, co jsem mohl, víš, ale já jsem fakt dělal všechno, co jsem dokázal. Já jsem s tím ptákem bojoval a pak jsem ho kloval, jo. Prostě jsem dělal všechno, co jsem mohl, i jsem do něj nalítával mrakem, ale nestačilo to. A ten pták mě prostě porazil a z bráchu odletěl pryč. To nevadí, to nešlo nic udělat, jsi pořád ještě mládě, ale my ho ještě zachráníme. Myslíš, že to dokážeme? Mě to hrozně mrzí, že se to stalo. Já jsem hrozně chtěl ho zachránit, protože on do mě pak ten velký pták kloval a já jsem ležel na zemi a on můj brácha vstal a zastal se mě, přestože je mnohem menší. No my ho zachráníme, nebo a pak budete si spolu hrát a budete mít krásný dětství. Jako to doufám, já si myslím, že to bylo, protože jsem pořád moc malej a já bych se potřeboval možná trošku víc najíst. Kdybych se víc najedl, tak bych třeba ještě vyrostl a potom bych ho porazil, protože pořád jsem na něj nestačil. On je pořád tak třikrát větší než já, nepůjdeme hledat nějaký jídlo. No já bych šla lovit a přitom je můžeme pořád hledat, hlavně ať nám neuteče moc daleko. Jo, oni jsou někde tady bez tak v okolí. Koukej, tady je zajíc, možná to bych mohl sníst, to je docela hodně velký jídlo. A ňam, ty ňam. Jsi ho chytil? Jasně jsem ho chytil, mami, to nedokážeš chytit do zobáku. No já se zajíců celkem bojím. Počkej, tady je nějaký další zajíc, možná zkusíme najít ještě nějaký zajíce, ať se najím. Tady je další, stůj zajíce. A já tě sežeru. Ňam. Podle mě čím více najím, tím víc vyrostu. No tak jenom jest, bož bude potřeba, bys byl silný. Jo, to dává smysl, mami. Nechceš mi ulovit ještě nějakou rybu, já se mezi tím podívám po dalších zajících. Jo, tak já tady jdu lovit do jezírka, snad jí budou nějaký rybičky. Tady mám dalšího zajíce, tak ho taky sežeru. Ňam. To fakt není možný, co se tady děje. Už začíná mít úplně přeplněný břicho, to se mi líbí. Dones mi třeba ještě pár ryb a myslím, že bych možná fakt mohl vyrůst. A potom, potom bráchu najdeme. Udělám všechno pro to, abychom ho našli. Doufám, že ten pták neodletěl moc daleko, měl hodně velký křídla. No, on byl hrozně obrovský, on byl třeba tak 10x větší než já. Kde se jí mám pro tebe rybku? Tady u toho rybníku, nebo jako tady je ten rybník, tak tady jsem, máme. Já ne, jestli mě najdeš, jsem u toho mlýna. Já už běžím k tomu mlýnu, nebo spíš letím, tady jsem. Jo, tady, daj mi tu rybičku, prosím. Ne, kde je? Spadla, já ti ji vylovím. Já si srandu, to by tady spadla na zem, co je tady tohle? Kameň, mě to kameň nejde sníst. To neje. Aha, jim se má jíst. Kameň není kýlo, kameň je třeba, no nevím, kameň je na ní. Snědl jsem další rybičku a teď ještě tohle, králíka, stůj králíka, to dělám pro mýho brášku, který ho zachráním. Mýmu bráchovi nikdo obližovat nebude. Mami, chceš taky králíka? Ne, to je dobrý, já se radši dám jablíčko, chceš taky donést jablíčko? Jo, klidně bych si dal, já jsem chytil dalšího. Tak mi to dones a já jsem úplně všechno. Dělám to proto, abych se pomstil. Jo, tady je další. Já jsem úplně přejezanej. Mně přijde, že rostu, mami. Ale máš ještě červíka, kdyby jsi měl hlad. Tak jo. Mami, já se cítím nějak těžce. Co se mnou jako stalo? Ty jsi nějaký velký obr najednou. Já to taky vidím. Jak je možný, že rostu tak rychle? Já jsem nikdy ještě neviděla růst ptáka takhle rychle. Vždycky to trvá nejméně rok. Jako já to taky nechápu, že jsem takhle rychle vyrostla. A počkej, mně přijde, že už možná dokážu. Já už možná dokážu i lítat bez toho mraku, nebo jako ne úplně, že bych dokázal lítat, ale je to trošku lepší. Pořád ten mrak trochu asi potřebuju, jo.
takže to ještě zatím neumíš lítat, to nevadí. Počkej, dokážu lítat, koukej! Huhu! Wow, ty máš úplně obří křídla, kuň se na mé malinký. Jako jo, já dokážu teď lítat a jsem takhle velký, já si myslím, že možná už jsem i větší, než ten hloupej pták, co chytil mýho bratra. Takže ho jdeme najít, to se na něj věříš? No, možná by ho teď mohl dokázat najít, když dokážu lítat. Víš, kam bych asi letěl, mám na nějakou nejvyšší horu, co tady široko daleko je. Protože od tam je třeba uvidíme, tam uvidíme hrozně daleko, že ta nejvyšší hora je tady přede mnou, leď za mnou. No tam nad náma jsou ještě nějaké ostrovy, tam se taky můžem podívat. Jako musíme teď hlavně najít, protože nechce, aby ho zabili. Ten můj brácha, tak on už skoro umírá, on do něj kloval hrozně dlouho v kuse, já jsem se o něj strašně bál. To je dobře, že se ho zastalo, ale také dobře, že se ti nic nestalo, to nevadí, jsi nevyhrál. Jako jo, no jsem rád, že jsem aspoň přežil, ale jak se na ně dívám, tak je nikde nevidím. Jako tohle ten nejlepší výhled, co existuje, můžu to tady prostě zkusit celý proletět, jestli někde neuvidím, já lítám hodně rychle, ty docela taky. No já jsem proti tobě hrozně pomalá, ale snažím se, abys mě neuletěl. Děláme to pro mýho bráchu, já bych takhle rychle podle mě nelítal, kdyby nešlo o jeho život, ale já ho chci strašně moc zachránit, protože ho mám hrozně moc rád. Tady v tom lese nikde není, kde by tak mohl být. Není ani v tom magma lese. Já bych letěl prostě pořád rovně, to vypadá, že tady je nějaká poušť. Poušti? Tam jsme se ještě nedívali, je to blízko té vesnice. To je pravda, ta pouště hned vedle té vesnice, ale na druhou stranu, mami. Co když tady fakt budou? No ty dávej pozor, ať tě nepřekvapí ze zadu. Jo, to bych se mega bál. Už jsi tady se mnou, máme tady nějaký dům. Počkej, tady nějaká jeskyně a je tam rozdělaný oheň. Půjdeme prozkoumat tu jeskyni, třeba tady budou nějaký stopy. No vypadá to celkem podezřele, tady musel být nějaký pták nedávno. Mami, koukej, tady je vajíčko a to je hodně velký vajíčko. Jaký jiný pták, než ten, co mi unesl bráchu, bys nesl takhle velký vejce? No, takže asi jsme našli jeho hnízdo, ale kde je s mým synem? No je tady rozdělaný oheň, on možná dokáže plivat oheň, nebo nevím, takže je možné, že tady poblíž byl nedávno. Určitě se vrátí, když tady má vajíčka. No, já nevím, možná já to tady půjdu prohledat a tady je nějaký jídlo. Mami, tady je na zemi nějaký jídlo. Tomu možná vypadlo. Sakra, kde je, kde já to tady půjdu prozkoumat, bez tak je někde poblíž. Mami, tady je, pojď se mnou nahoru. Teď jsi tam na snídaní. Ne, já nechci, abys mi jedl, prosím, zachraňte mě, halo. Pojď sem, dáme si na snídaní. Musíme zachránit. Já vím, já ho zachráním. Hej, pojď ven, pojď si to dát, jedna ve jedna. Udělejte s ním něco. Já jsem s papám. Já tě vyzývám na souboj, nech mi ho bráchu. Já nemůžu ani chodit, pomoc. Já si tě podnesu. Ahoj. Pojď sem. Hej. Jsi tak dlouho neviděli. No pojď bojovat, ty mě vyzýváš. Jo, já s tebou klidně půjdu bojovat, já tě vyzývám, já se tě nebojím. Za to, jak jsi mi unesl bráchu, se ti chci pomstit. Chceš si dát souboj, jedna ve jedna, kdo z nás vyhraje. Ty jsi nějak vyrostl, no, jak je to možné? No vyrostl jsem, protože já jsem hodně silný pták, víš, a budu bojovat za svoji rodinu. I když to není moje vlastní rodina, tak ji taky mám rád a tebe porazím. Jsi připravený na to, abych tě zabil. Pojď bojovat. Počkej, tak to jsi ohnivou sílu. O můj bože, to je nějaký ohnivý pták. To dáš. Pojď. Já ho zničím i tak, pojď bojovat. Já ti rozklovu. Ne, já rozklovu tebe. Tak, dostaneš klovanec do hlavy. Tak. Pojď bojovat ve vzduchu, jestli se nebojíš, nube. Pojď do vzduchu. Snaž se, poraž ho. To dělám pro mýho bráchu, za to, jak jsi ho pořád šikanoval. Tak. Já ti tak ukážu, že ty brácha mi nebudete rozkazovat. Si myslíš, že umíš ovládat oheň, že jsi hustý? Já jsem nějaký magický pták. Já jsem magický tak, že jsem dokázal vylečit tvojí mamu ovládat magii. Počkat. Co se to děje? Já ztracím kontrolu. A mohl by do něj ještě naletět tím mrakem. Super útok, magický útok, pojď sem. Bum. Umři. Tak a teď ho rozklovu. Prosím, ne. Pojď sem. Umři. Tak, to máš za to, co udělám mýmu bráchovi. Prosím, už přestaň. Nech ho být. Tak. Paráda, já jsem ho zabil. Super, pomstil jsem mýho bráchu a doufám, že je v pohodě. Hej, brácho, žiješ? Jo, žiju, asi budu v pohodě, ale bolí to. Radši ho vezmeme domů. No počkej, mami, já jsem přece předtím dokázal vylečit i tebe, možná dokážu vylečit i jeho. Jo,
vlastně? Tak, já tě chytnu do zobáku, jak se cítíš teď? Já se bojím, nerozmášneš mě, žena. Ne, počkej, teď pustím dolů a možná se budeš cítit líp. Tak, pojď dolů. Jako asi se cítím líp, můžu konečně začít běhat. No, vidíš, konečně jsi zase zdravej a teď můžeme vyrůstat celý život spolu. Nevadí ti jenom, že jsem trošku jiný než ty, brácho? Asi ne, tak já taky vyrostu, za chvilku sleduj. Fakt, ty taky vyrosteš, tak to bude super. Já jsi mega velký, tak jdeme si spolu hrát, letíme zpátky do našeho hnízda. Hlavně, že jsme všichni zachráněni. To je jídlo. Tak já bych letěl zpátky a můžeme zase užívat zbytek ptačího života. Já umím létat. Tak na mě počkejte, vy budete rychlejší. Jo, my umíme létat oba. Podle mě se zasloužím mega velký ptačí like za to, že jsem zachránil mýho bráchu Oveska se a vy nakupujte na Bouchaše.cz.